Ahoj děti, na straně nadepsané 8, plný obdelník, pokračujeme čtvrtým cvičením a to cvičení vypadá velice jednoduše. Takže udělejte všechno, co je potřeba, vyřešte, přerušte video, no až to budete mít hotové, tak si to můžeme zkontrolovat a porovnat řešení. Hotovo, jednoduché. Čím jste začali? Samozřejmě, že čtením zadání. Vybarvy řádek A zeleně, řádek I červeně, řádek U modře. Našli jste si nejdříve Ačko, to je tady. Vzali jste si zelenou barvu a řádek to je zleva doprava. Takže toto je řádek A. I, našli jste si I, vybarvili jste červeně, řádek U modře, no a podíváme se na to řešení a řešení odpovídá tomuto. Máte to tak? To jsem rád. Takže už ve čtvercové síti jasně a jednoznačně rozeznáte řádky.